To byl dobrý. Ondřej, prosím. Já potřebuji, aby jsi sem rychle zašel. Rychle, já potřebuji pomoct. Ondřej, prosím. Ty vole, co je? Co je? Proč mi voláš vůbec do vedlejší místnosti, ty vole? Co je? Dal bys mi, prosím tě, nahlas tu televizi. Cože? Ten ovladač je hrozně daleko. Jsi to dej nahlas sám? Ty jsi mi jako zavolal kvůli tomu, abych ti dal televizi nahlas? Jo. Dej si ji nahlas sám do hajzlu. Hej, jsem tvůj otrok. Já tam nedošáhnu. Dej si ji nahlas, zvedni prdel. Nevolej mi do vedlejší místnosti. A donesi mi prosím tě popcorn? Fuck you!